Jsou pozůstalí všichni. Chtěli bychom, aby se obřadu opravdu zúčastnilo 100% pozůstalých. Nechybí nikdo, všichni znáte se navzájem. Jste asi jedna rodina, předpokládáme. Příbuzenstvo zřejmě. Při dnešním představení máme za úkol zjistit, kdo vlastně zemřel. Není jasné, čí smrt proběhla a byli bychom rádi, aby vaše rodina byla spokojená s výsledkem bádání. Bylo by nepříjemné, kdyby se zjistilo, že se nejednalo o vašeho příbuzného. Ale pakliže sejmeme všechny posmrtné frekvence, o což se postará veliký nenechavec. Veliký nenechavec, prosím. Sám veliký nenechavec v podání zdánlivě Zdeňka Konopáska, ale dnes si nemůžeme být jistí žádnou tváří a žádným obličejem. Dnes už dokážou na počítači i malé děti takové divy, že vás předělají. A navíc každý z nás je schopen nelimitované inkorporace. Jaroslav Dušek. Veliký komodor. Pierre Lachaise. Těžký záhub. Samozřejmě, že nejsme schopni tak náročnou fraktální operaci provádět bez technického zázemí. Technické zázemí je tam za vámi. Je tam muž, který ovládá světelné frekvence, pan Viktor. A muž, který rozkmitává zvukové fraktály, pan Dan. Který původně tady měl být fan Dan. Ale přišel sám pan Dan. Pan Danovi praskly svaly. Ne všechny, ale jenom ty, které napínal. Nejprve budeme zjišťovat. Čistit a uklidňovat. Zda skutečně došlo k úmrtí. Nebo k pouhé od úmrtí. Často tyhle dvě věci vypadají na první pohled úplně stejně. Člověk vypadá jako bez života, ale my chceme vědět, jak se to stalo, proč se to stalo a kdy se to stalo. Manželku požádáme o proslov až úplně na závěr. Manželku, manžela, všechny ostatní. První, co bychom měli zjistit, zda muž byl opravdu těhotný. Zatím vše nasvědčuje tomu, že si nedával pozor. Není jasné, jestli nedávání pozoru ho dovedlo až k samotnému otěhotnění. Nebo zda pouze k otumrti. Nebo otěhotněl a díky tomu si přestal dávat pozor. Nevíme, jestli početí bylo poskvrněné, nebo jenom jemně, tak jako zavšivené, a nebo jestli se jednalo o samotné neposkvrněné početí, pečetidlem samotného, tedy velkého nenechavce. Zachytil jsem teď signál, že šlo spíše o poškvrněné početí. Že škvrně se prodralo membránou světů, avšak skončilo dřív, než začalo. Díky oné od úmrtí. Byl 26. květen. Byl 26. Maj. Lásky čas. Byl 26. květen. Ještě není báseň. Myslel jsem, že už je čas na báseň. Pardon. Byl 26. květen. 1. máj. Byl 26. máj. 26. květen. Lásky čas. Byl 1. květen. V něm 26. den. Kulásky čas. Škvrněčin zval kulásce hlas.
Kulasec. Kulasec. Pěkný, kulovitý, klasičkovitý kulasec. Hranostojového vzezření. Hlouby dlel. Hlouby dlel, jezevčí nory dlel. Dlel a dlel. Tak dlouho dlel, až se zabydlel. A dobré bydlo kulasce zvalo i květen kulásce. Bytným byl tydlidát. Ten dlel a koukal na drát. To koukáš na drát, tydlidáte. Ještě není čas na báseň, já jenom nevím. Ne, já bych zatím zůstal v té proze. Klasické proze. Dobře, probíce. Já se omlouvám. Vy vedete obřad, já jenom... A pišbuch? Přicmrduji. A pišbuch? Pišbuch? Pišbuch kulásce tež zval kulásce. Růžinu jevil voný vzdech. Kdo ztratil růžinu? Těhotný muž měl růžinu na rtech. Pořadí pacientů určuje lékař. Ale pořadí odcházejících určuje osud. Samotný osud. Šut sem, šut tam. Nám už je to všechno. Všechno jedno. Šut sem, šut tam. Nám už je to fakt. My se nebojíme, trávu pokosíme, trávu vysokou, vzácné koření. Není čas na báseň, já vím, ale... Ne, žádné básnění. Normálně proza. Lezou tam pořád. Normální, klasická... Komodore. Martin, nenechavče. Ano, záhube. Veršeny lezou do rtu sami. Na půneby se válí, křípím se derou ven, na měkkém patře se odrážejí. A z tvrdého se stávají tvrzeními. Tvrzení básní, tvrzené, vytvrzené verše vypadávají ven mezi zubními otvory. Je to jasný signál blízkosti tvořitele. Snad někdo tvoří tele. Je to někdo ze země. Z prastavé země. Tváří v tvář teleti. Hrozí ti prokletí. Pryký kocour se mění v havrana. Oxidlený kocour. Nebo nezabír. Není tu jen tvořitel. Je tu i bořitel. Je tu i veliký všiva. Jsou tu všici. Všici jsou tu. Je tu tvořitel, udržovatel i bořitel. I rybatel. I rybatel. My žádáme všechny přítomné, ať už jsou příbuzní či ne, aby pozdrželi vnitřní řeč. Vyprošoval byste, abyste oslovoval lidé příbuzny. To je nekorektní. Chcete zničit rituál hned na počátku? Ne, komodore. Ještě ani nezačal. Právě mám strach, aby nedošlo v rámci rituálu k nekorektnímu oslovení. Pořadí pacientů určuje lékař. Nejprve bude první, pak druhý, pak třetí. A tak poslední ten bude první, samozřejmě. A nejvyšší je primář, tak zní slovo moje. A vnitřní řeč budiš stichlá. Zahajme čištění prostoru. Ha
Berte si příklad z Kulasce. Podívejte se, jak Kulasec krásně čistí prostor. Slyšíte datlovy zvuky? Někde se to zadrhlo. Teď? Zakopli jsme o nečistotu. Jakási nedořešenost. Je Spacey pročištěn? Ne. Kde si je chlup. V útrobí jeví se tmavý chlup. Vyjmi ho! Komodore! Vyžeň ho ven! Vyžeň ho ze střevních klků! Ať ho máme z klku! Co? Jak uháněl. Kdyby měl paty, tak by se mu za nimi prášilo. Chlup nečistý. Chtěl jsi se chlupit? Chtěl jsi se pochlupit účastí na tajném rituálu? Ha! Můžeme si udělat trochu pohodlí. Zdá se, že prostor je otevřen. To byla fuška. Tyhle ty moderní energie nesnáším. To není, jak to bývalo dřív. Nesnáším tyhle ty problémy. Chtěl by se člověk postil, ještě než se začne potit. To by nám ptáček nefouk. Posta bude sladká. Jestli se objeví ještě jeden. Abych nejdřív vzal tohle, jo. Než s ním budeme... Pořadí určuje lékař. Ale takže... kdo je tu lékař? No. A? Se ukáže. Jsem to já? No to zjistíme podle toho, kdo určí pořadí. Pozadí určuje? Pozadí. Určuje pozadí. Ale pořadí. Kdo nám pořadí? Kdo nám pořadí? Kdo nám ptáček nefouk? Dávám pozor, neboj se, sleduju, co říkáš. No, každý tvoje ptáček... slovo, vysím ti na rtech. Jsem jednou... Kdo nám ptáček nefouk? Aby nám ptáček nefouk. Pozor, vyletí ptáček. Aby nám ale nefouk. Aby nám nefouk. Mluvíš v těch jinotajích, komodore, já ti dobře nerozumím. Aby nám ptáček nefouk. No, konečně to začíná být účinný. Tohle byl náraz asteroidu. Tohle byl náraz asteroidu Mariánského příkopu. Ptáček nám fouknout chtěl. Narazil však na činel. Řekni to ještě jednou, ať je to jasnější. Ptáček nám fouknout chtěl. Narazil však na činel. Musíme nastavit mantinely těmhletěm chlupům. Chci poznat. Pocať. A past je narafičená. Past na ptáčka. Musí být dost velký, aby v této pasti uvíz. Zpěv. Když ptáčka lapají, pěkně mu spí. La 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 la
se snažila přivolat velikého pelikána, který by v malé pasti uvízl navždy. Dříve se určovalo pohlaví, ale dneska je v tom takový zmatek. Pozadí je jistější. Určujeme pozadí. Pozadí je v naprostém pořádku. V našem pozadí došlo, nedošlo k žádným přehmatům. Jak vypadá sken? A jak ostatní notář měl potvrdit skutečnost pozadí. Co je se skenem? Sken je těhotný. Sken už je zase těhotný, už je zase nedával pozor. Zase už je v tom? Už je zase v tom. Sken. Ale pozadí je naprosto v pořádku podle všech snadních norem. Můžete mi ještě udělat CTčko? STčko? CTčko, ne BTčko. BTčko bych si dala, ale CTčko bych žádala. Uděláme vám tedy STčko. Udělejte mi STKčko. Chtěla bych vědět, pozadí, že jsem technicky v pořádku. Pozadí je krásně rozdělené, pěkné do půlky. Co klouby, umělé klouby jsou v pořádku? Zatím jsou pozadí. Kyčle. Strč kyčly skrz kloub. Pozadí. Kolena jsou v pořádku? Já zůstávám u pozadí, pardon. Kotníčky, umělé kotníky v pořádku? Ale. Tam je nějaký chloupek. Ale ne, depilovala jsem se od dětství, od narození. Ne, je tam Bohuslav Chloupek. Kdo? Bohuslav Chloupek. Myslíte chňoupek? To myslíte vy. Já vidím Bohuslava Chloupka. Vy jste si spletl ně a l. Možná je to chňoupek, možná je to chloupek. Každopádně půjde pryč. Au. To nebylo šetrné. Ani to nebolelo, že? No. Trošku to štíplo. Bereme to laserem. No, to byl i kořínek. Vzali jsme to i s kořínkem. Ale já mám od té doby 3 půlky. Takže první 3 půlčák. Takže 49. pohlaví. Pane doktore, jste si jist, že operace proběhla opravdu podle plánu? Ano. Mám od té doby 3 půlky. Potvrzujeme, že operace proběhla zcela podle plánu operačního kalendáře. Ale já pořád slychávám, kamkoliv přijdu, všude chleba o 3 kůrkách. No, doktore, budete, paničko, nebo panáčku. Já se cítím šmikanována. Šikanován? Šikana? Vaří za vás. Nedáme si první píseň o 3 půlkách? Asi o šikaně? Asi jo. O 3 půlkách? Všude píseň o 3 půlkách. Všude chlapy o 3 půlkách. Končí doba duality! Nastává pravá trojedinost. 1, 2, 3. Už není jenom levá a pravá strana, už není ní levice a pravice jen sama. Je tu i střednice s náma, třetí oko, třetí ruka, třetí ucho, třetí půlka. Trojnozí lidé kopítají těžkými kroky, dvě nohy obuté a třetí bosá. Omluvníci nestíhají vývoj dostihnout.
chybí tu liché boty. Nastává doba lichosti. Končí sudy a nastávají líchy. Liška je zvířete nervovním. Ta lichá liška, tak sama lichá, tak samo lichá. Vítej,
vítej. Jsi dobrý, vítej. Jsem dobrý. Tak vítej. Vejdi a neuškoď. Na zdraví. Hlt. Jo, my jsme zapomněli říct, že hrajeme bez přestávky. Tak slyším cinkot sklenic. Tak jenom, kdyby někdo se chtěl napájet, jako, že se těší na přestávku, tak si tam musí doběhnout. Prostě ta přestávka je až na konci, potom, protože rituál se nemůže přerušit, to se omlouváme. To by bylo, jako přerušit rituál přestávkou, to je jako... To by mohlo být k vážnému poškození toho, jehož vibrace teď snímáme. A jistě jste si všimli, že ty vibrace jsou vlastně velmi v pořádku. Ten člověk byl plný jako včelka a dostává teď veliký prostor. Má pět komor. Má pět komor, dostal prostě pětkrát na komoru. Tak. Takže má pět komor. Má nádhernou komorku. A v podstatě jako člověk uspěl. Uspěl v tom, dejme tomu, v 90% inkarnací. On vlastně byl vnímaný v té poslední inkarnaci spíše jako jelen. No? Asi takový 36 terál. Ale nebyl tak vnímaný všem. Ne, někteří vnímavější. Jenom těmi, kteří mají cit pro ten jelení růj. Například lišky dobře věděli, že se jedná o člověka. Lišky si jelena s člověkem nepletou. Ne. Chceš ty vědět, jestli mluvíš s člověkem nebo s jelenem, ptej se lišky. Tak tohle to prosím nebyl žádný jelen, i když vypadal úplně jako jelen. Ale nebyl to prosím pěkně jelen, to byla lidská bytost. Ona měla tato bytost odpočinkovou inkarnaci a zvolila možná pro někoho matoucí formu jelena. Prostě měl parovi. 36. rok. Manželka byla štědrá. Tohle bych si prosím teda vyprosila. Byl to maximálně 32. rok. Nechápu, kdo přidal. Možná jste mu nebyla jediná nevěrná. O tom bych snad něco vědět, ale musela. Nemusela. Takže vy chcete mi říci, že mu parovi nasazovala ještě nějaká jiná. Jako... Vím, že je to pro vás jako pro vdovu těžko zkousnutelně sousto, ale... I takové věci naznačují posmrtné protokoly. Doufám, že posmrtné frekvence snímáte s maximální přesností, protože... Pochybujete o dokonalosti našich snímačů? Kdybych s posmrtným trošku komunikovala, jako kdyby se proměnil v nějakou můru, možná se trochu noční můru, a ta se mi vklétá do mých myšlenkových pochodů. Přitom bych byla velmi ráda, kdybych už neměla pokoj, protože nerozuměla jsem si s ním ani na půl vteřiny. Možná by bylo dobré si zahrát pár těch myšlenkových pochodů, abychom měli jasno, o jaké pochody myšlenkové se jedná. Myšlenkový pochody nejsou žádný náhly. Myšlenkový pochody nejsou žádný náhody. Jestli myslíš, že jsou to podory, jestli myslíš, ty jsi snad myslíš, že jsou to nějaký podory, jsou to jenom pochody. Myšlenkový obchody, myšlenkový zákony. Jestli myslíš, že jsou to nějaký podvody, myšlenkový neschody, jsou to jen pochody. Pochody, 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 pochody.
na duše píseň kost. Muž, hrad, pán, les, stroj, soudce, předseda. Město može tuže, stavení. Město može tuže, stavení. Žena míjí se píseň kost. Žena míjí se píseň kost. Už mám těch pochodů, už jich mám akorát dost. František zesnulý také měl. Proč jsi tomu dal teď jméno František? Snad proto, že byl zapálený? Tak zapálený milovník? Známila jsem se s ním jako s Františkem a celou dobu říkal, že se jmenuje František. Nevěděl jsem, že to je jelen. Teď jsem z toho já celá jelen. Celá lání přišla vypovídat. Myslela si, že když si oblékne sukni, blůzku a dá si šátek na hlavu, že nepoznáme, že se jedná o lání. A že bude mluvit jako člověk, si myslela, že to nás zmate. Ale my jsme chlupy viděli. Ona mi zjistila, díky našemu snímání posmrtných frekvencí, že ona je 164 čáčka. Tady je vlastně... Zapisovatel dostal základ smíchu, když se pokoušel svědectví zapisovat. Zapište to. 164 čáčka. A ještě enkrát tolik. František se činil. Nebyl to žádný pecivál. Nebyl to žádný hloupý Honza. Byl to zapálený František. Nádherně hořel na každé Vánoce a voněl. Tiše a ochotně František na plotně voní, stále voní. Nikdo si nevšímá, jak František mění se v dým. Snad jenom v podkroví básní. Je už je čas na báseň? Bláhový pro něj, pro něj. Slzy pro něj. Po něm jsem vklouzlo to tajemné kouzlo posmrtných vibrací. František se ještě nevrací. Z posmrtných vibrací se skoro nikdo nevrací. Skoro nikdo, prakticky nikdo nám nepřišel říci, jaké to tam je. A tak máme jen takové domněnky o tom, jaké to tam asi je. A jestli vůbec tam něco je. Zasvěte. Tady František. Tady František. Laň se pokoušela žertovat. Šedesát čtyři čtverák. Rád bych byl teď důkaz o pošvrtné Opa,
ten důkaz jsem pravenil tím, že jsem to řekl třikrát za sebou. Je to dostatečně přesvědčený důkaz? Trojnos, trojnožka, třetí oko, třetí ucho, třetí noha, třetí ruka, třetí koule, třetí prst, strč prst, skrzka. A teď se můžete zeptat Pepi od náslo naproti. Ten mám potvrdení, že než jsme byli u odvodu, tak mě řekli, že mám tři koule. A když jste to potom slavili v hospodě, tak jsem se vsadil, že já, Pepa, máme hromady pět koulí. A když jste došli na záchod zkontrolovat, tak se Pepa ke mně přichomejil a řekl, Františku, jestli mě nemáš ty, tak jsme v prdeli. Tak jsem ho můžete zeptat, on vám to potvrdí a to máte důkaz. Ale v takovou chvíli žertovat. To snad je Květa Fialová. Ne, ne, ne. Už znáte špělák, pratěše. A mrzí mě, že už musím končit. Já jsem chtěl vám jenom a všem přiznusím říct, že jděte do prdele. A hlavně Helena. No tak teď nevím. Ne, to je, jakoby je to určitá rozjařenost, která zdá se do rituálu nepatří, ale vědomí si určitých tradic, které tady jsou od Gargantuy a Pantagruela, který vlastně v nejvážnějších situacích trilkoval zadnící. A to můžeme říct, že František pravděpodobně nepoužil tento... Až tento brutální, řekněme rablézovský, až takový rablézovský tedy žert, tak jsme si vědomi určitého setkávání nízkého a vysokého, vážného s tím. Proto vždy bylo potřeba volit studentského biskupa a proto biskup měl tři půlky. A my jsme na minulý týden u nás, a to bych chtěla říct, že to ještě František s náma byl u stolu, měli... Sice už nebyl mezi živými, ale ještě byl u stolu s námi byl. U stolu byl. A my jsme měli skutečně husu, která opravdu měla tři biskupy a babička... Jako trojdílného biskupa, ne tři biskupy snad přímo. Nám se to jedlo jako tři biskupy, že to byly přímo tři biskupy? Nám se zdálo, že byly tři. Byl trošku menší možná. Možná to byl samotný hus. Možná se nejednalo o leda jako husu, ale o samotného mistra Jana Husu. Ano, babička trošku žertovala, říkala, že tohle snad může mít snad jenom kardinál. Ale my jsme věděli, že to je zpráva. My jsme to věděli. A dnes se setkáváme. Vlastně z výsledky, nebo řekněme z plody těchto semen. Ale bychom nemluvili v jednotajích. Podle semen poznáte plody a podle plodů poznáte je. A zase semena potom. Ta stejná semena v těch plodech, pokud jsou, tak to byly ty stejné plody jako... Chtěl jsem si jenom říkat. Promiňte, já jsem jako jenom náhodný kolem jdoucí. V podstatě ten rituál mě zaujal tím, že je to ta otevřená záležitost a že to není nějaká taková tajná, jako EZO, taková divná, jako nesrozumitelná kravina, ale že se jedná o takový jako lidový zvyk, bych řekl, je něco jako vynášení mařeny, nebo prostě, jo, když se zmízí, když sklidíme, tak vždycky vynášíme mařenu, prostě. No vynášíme ji až na nebesná. Mařena, no, takže se mi tohle to jako líbí. Ale co vy tady děláte kolem nocí? Jako mám dotaz, já se... No, tohle je pro úzký okruh. Já vím, to je EZO. Ne, to je úzký okruh úplně vybraných, těch nejvybranějších. Příbuzných.
A já jsem docela vybraný dobře. No vybraný, co jsi vybraný, to byste měl. Já jsem úplně vybraný. Ještě jestli jste příruzný. No, víte, jak se náš drahý zesnulý? Všichni jsme bratři a sestry, ne? Tak je to opravdu vybraný peči. No, a chtěl jsem se jenom zeptat. Technická věc, já nevím, kdo to tady šefuje, jestli tam... To je hra, to je ze zora. Tamhle tak vypadá, tak jako důstojně, že důstojně, pane. To je velký. Chtěl jsem se zeptat, jestli to... Vymahač. Jenom mě to zajímá, protože já mám jako ovce, že jo, a... Ovce? Ovce, podle ovce poznáte mě. Podle ovce. A já jsem se chtěl zeptat, jestli to snímání těch poskutných frekvencí je něco jako snímání těch ovčích jako vln. Když my jako každoročně snímáme ty vlny z těch ovcí, jestli jako to je podobný? Počkejte, vy snímáte, ale vy ty vlny... Ne, ale vy ty vlny. Ne, vy ty vlny. Normální tyhle ty frekvence vlny, no, každá ovce vy ty vlny, má solidní frekvence. Ale snímáte nějakými nůžkami, ne? O, to nejsou nějaký nůžky, to jsou speciální na to. Kdyby to chtěl dělat člověk nějakýma nůžkama, tak tu vlnu nesejmete. Tam je tenhle ten lanolína a to potom, to se toto pro ty roky... A to je právě, pane kolegující, to je právě ten rozdíl, víte, protože my to nesnímáme. Takže to není jako stejný. No to teda vůbec není stejný. To právě mi vrtalo hlavou, jestli ty frekvence, ty vlny se snímají stejně jako by z těch lidí po té smrti, jako z těch ovcí jako zaživa. Ne, to vůbec tak není, za prvé. Máte snímá... tady toho zpravodaje. My tady máme. Tam zpravodaj. Myslíte velké vy? Jo, ne, takový orel mouchy nechytá. Co? Já nevím, kdo to řekl. Kdo to řekl? Já nevím. Ten tam lítá zpravodaj kolem toho velkého poustevníka. To je velký vymahač. To je vymahač? To je vymahač. Na toho si dejte fakt pozor. Ten z vás vymáhne všecko. Možná i to kličko. Hele, já jak se... No to mám, to nosíme. No, no, to je pěkný, jo. To je z těch ovcí? To je nadojení. To je nadojení. Potom mlíko krásně stejká. Já jak jsem šel okolo a ucítil jsem ty vaše jako rituální tóny, tak jsem si říkal, tady budou fakt nějaký celebrity asi takový. Ne, tady normální ohnutí. Tady jsou normální, my jsme prostě příbuzní, tady jsme se sešli, aby jsme sejmuli posmrtné frekvence drahého zesnulého. Aha, tak... Ale nápadně vám teda je podobný, teda byl. Je byl? Nápadně vám je a byl podobný. Já mám dokonce pocit, že ta fotografie tady u rakve, že je prakticky úplně totožná vlastně s vaším anfasem i profilem. V tu chvíli jsem pochopil, že na svém pohřbu už nejsem inkognito. To se vám asi jenom zdá. To se dbá jenom něco zdá. Šel jsem jen náhodou kolem, to nejsem já, za koho mě máte, to vás jen vnější podoba máte, to nejsem já nejsem on, já jsem jen to. Jen tichý tón, já jsem jen tón, který tu zní a zůstal sám, jak příbuzní. Já jsem ten opuštěnej tón, já jsem ten vypuštěnej tón. Já nejsem já a nejsem ani on. Do toho mě prosím netahejte.
netahejte. Už chci svůj klid, už musím jít, už chci svůj klid mít, svůj klid, chci sklidit svůj klid. Já odpočívám v pokoji, já odpočívám i v kuchyni, já odpočívám ve světnici. Všude chci sklidit svůj klid, všude chci sklidit svůj klid, tak nenuďte mě klid, tak nenuďte mě klid, tak nenuďte mě švejku, to chce klid, to chce klid, to nechce klid, to chce klid, to nechce klid. To chce klid. To chce klid. Až na mě budete myslet, myslete na mou podobu. Až se mě budete chtít připomenout, nepřipomínejte si žádnou formu. Hlaďte se na čistou energii, kterou každý z nás vždycky byl a vždycky bude. Ale až mě vypijete, prohlédněte si lobr. Hodně vám ten lobr napoví. Ta usazenina, která zbyde po každé esenci. Ta usazenina, která vždy zbyde po esenci. Vy to esenčí. Vy to esenci. Do války v bouři nyní jsme. Ještě nikdy nevoněli šeříky tak jako toho jara. Ještě nikdy jara nevoněli tak jako šeříky. Šeříky se nechytali na vůni toho jara. Ani ale toho ekovera. Ale jak vonily naše tanky, vonily ještě lépe než naše ženy. A naše ženy vonily ještě lépe než náš pes. Jasku. Ale když náš pes měl své dny, ach, ten voněno. To byl náš harapes. I pes dnes už může být těhotný. Nejenom muž, nejenom pán, nejenom hrad, nejenom předseda, nejenom soudce, nejenom stroj, ale i pes. I pes může být vzorem. Vzore země, vzore k noze. Trhej vzore. Až na mě budete myslet, nemyslete na mou podobu. Ani na moje plastiky. Nemyslete na žádnou z mých operací. Ani na žádný úpravy mýho zevnějšku. Nemyslete ani na dluhy, které jsem tam u vás zanechal. Ani na všechny umělý klouby, který jsem měl. Nemyslete ani na ani na moje implantáty. A na všechna trestné oznámení, která jsem na vás podává. Ani nemyslete na nic vůbec raději nemyslete, jen na tu čistou energii, kterou jsme všichni. Ale když mě nakonec vypijete,
Prohlédněte si dobře, vlogr. Prohlédněte si dobře, vlogr. Protože všichni skončíme v logru. V tvrdém logru. Achvart machvart! Aby nám ptáček nefouk! Já jsem nevěděl, že tady je to taky. Změtení jazyku. Baví loňská věž. Změtení jazyku. Vracím se sem z Jeruzaléma, protože jsem tam nenašel, co jsem hledal. Vracím se z hradu, protože jsem tam našel, co jsem hledal. A pan prezident demisi přijal! Pan prezident demisu přijal. Volili jsme demisu. Demisa nahrát. Už demisa nahrát. Volíte mu misu! Podejte mu tu tibetskou mísu, ať rozezní ti frekvence. Je dobře, že jsi tam na zemi dole odpočinul, tady totiž si pěkně mákneš. Máme tě v plastičce a... Ty netáhlo. A jsi pěkně nahraný. Tady uvidíš ty, budíš k ničemu, ty vošouste, ty přetrhtýlo. Tady uvidíš ty, nešiko, začne toho logert, logert. Tady uvidíš začne toho logert. Kdyby se podíval včas do logru, radši bys byl nesmrtelný. Tady jsi v pastěžce, kamaráde. Měl jsi si nastavit tvář logrem. I druhou, hlavně tu druhou. A jestliže ti udeří blesk do levé tváře, nastav druhou. Nastav i třetí! Jestli nemáš ty Františku, tak jsme nebude. A pak, když jsme se vrátili ze záchoda, jsme všim vyplatili výhru. Prostě furianství se nevyplácí. Než se člověk vsadí, má si opravdu prověřit okolnosti. To je opravdu korunovaný vůl. Co se děje? No, dneska to šlo fakt jako docela dobře, rychle to šlo. To jsem čekal, že to bude horší. Přece, vy teď mi tady takhle nenecháte jako... nedodělanýho. Doktore, tohle to není přece možný. Běžně to trvá dlouho, ale teď to vypadá, že už jsme ztratili spojení, takže tím pádem to vypadá, že chlapík už je tam na druhé straně, no tak snad mu tam dobře snad. Ho tam nechytli do nějakých pastí. A konec konců tu už je jeho věc, tak si tam chlapík zahytí sami, jsme tady jenom o to, aby jsme ho převedli, že jo. Já teda jsem jenom náhodný kolemjdoucí, ale myslel jsem, že to vyšetření bude dokončené. Je tu někdo ještě? No, asi to dneska zabalíme dřív, protože to jako... Tam si někde vymáčil, no máme hotovo. A já jsem uvízdnul v páté komoře a
To bude o dvě pivka víc. Za půl hoďky dvě pivka, no to tak mám tak průměr normálně. Asi mě neslyšel. Já si nejsem slyšel asi. Ale víš co, dáme si to na jeho zdraví. Dáme si to na jeho zdraví. Tohle už je úplně posunutá nějaká realita. Aho, jako. To má tu cestu odevřenou, chlapík. Haló? Ha? A čakra. Je? Já jdu z těla ven? Před pikolou? Za pikolou? Nikdo nesmí stát? Nebo nebudu hrát? Už jdu. Jo, ale to dneska dobře celkem, ty naši pitomci. A co Slováci? Jak ty dopadli? Bratři, no. Se štěstím. Vedli 1-0. Wow, to si dovolili dost. Je tu někdo, kdo ví, jak Slováci? No, nevím, že tam furt je nějaký šum, že tam něco šumí. Šumí, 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 šumí. Je to vyprutý? Je to, už to vyprutý? Snímače jsou vyprutý? Ne, nikdo mě neslyší. Tady logr ukazuje, že tady... Logr ukazuje... Tady je strašný, všechno slyším, všechno vnímám a nikdo nevnímá mě. Tady ten logr něco ukazuje. Čeká to, já ho vypiju. A je to čistý, je to dobrý. Chvilku jsem měl dojem, že v tom logru něco jako se ukazovalo, ale když jsem ho vypil, tak už je asi klid. No, padla, no, padla. Ne. Ne. Už mě volá. Už mě volá ta trouba. Nebo ten trouba. Už jsem lehký jako pták. A teď jim fuk. Hudba, hraj. Samý staří známý. Ahoj, mami. Nesmokne. A když bude pršet, zmokneme.
to bytí zdá se býti pouhým zdáním. Možná se jenom zdáme laní, možná se jenom zdáme laní. Se píti pouhým zdáním, možná se jenom zdáme vlastní dlaní. Toto pítí zdá se píti zdáním, možná se zdáme laním nebo vlastní dlaní. To jsem z toho jele, to jsem z toho jele, to jsem z toho jele. Se jmenuje Snímání posmrtné frekvenci. Jsme rádi, že jste na náš koncert přišli. Všichni jako ty příznivci, když je to v podstatě jaký pohřeb naší kapely tohle. Jako, prostě vlastně my jsme zjistili, když jsme zkoušeli, že jsme všechno zapomněli. No. Ty starý fláky, ty osvědčený věci, že jo, ty, to se nám nějak prostě vypařilo, takže zbyla taková jako fašírka. No. My už jsme totiž dlouho nehráli, to je tak už může jak 400-500 let, co jsou na pozornosti. Minimálně jsme hráli. Minimálně, jo. To už
byly jiný nástroje, úplně jiná hudba. Ne, to bylo tehdy, jako, jestli za Karla IV. Jsme jako... Tak tenkrát nějak tak. Ne? Za Karla se hrálo krásně. Tam se hrálo dobře. Ne, oceňoval jako harmonie, ty postupy a to. Karel IV. Byl jako hodně byl takový jako Miles Davisovský týpek. No, že to byly koncerty. Tehdy, když se stavěl Karlův most, jako, tak to se hrálo u toho, to byly dva traktace, jako to. No, jsme měli nádherný tyhle ty flaky, že jo, jako Zaraškilíř, jo. Ta byla hodně oblíbená. To byla přesná Zaraž, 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 Zaraž,
To jako, aby se ta Malta zahustila. No, to byla tenkrát. No. Takže a teďka jsme tak jako kolik slabý urvárek, prostě to, no, jako co tenkrát bylo. No, pak jsme měli tu... Vím, ty vejce totiž už nejsou, co bývaly. No, to byly jiný vejce. Byly vejce totiž jako... To byly kohoutí vejce. Ale ty vejce normálně. Tam se dávali kohoutí vejce do toho mužku. Ne, ty vejce. Na zprnění, jako, když jsi jenom, že trfil, jako jo. Když, ale když Karel čtvrtej dostal vejce, jako. Tady koukám. Ten dva roky ležel normálně na straně. A by to takhle anděli, anděli furt viděl. Po tím úderu vejce. Otec vlasty. Otec vlasty. Tajná dcera, že? A to se, a pak jsme, měli jsme tu přece, pak jsme hráli tu pěknou tu. Chrám svatého vítá, je dotyky chlouba. A to se jmenovala Hrad svatého Václava. Tenkrát, jo, to bylo, se neujalo to. To nerýmovalo vůbec tenkrát. Ne. Protože vzorem nebyl chrám, ale hrad. Hrad svatýho Václava, jo. Je gotiky chlouba. Pán chrám muštrovi. No. Půjde jsem to... Aleda. Jsou myšlenkový pochody. No, ten počítal s přestávkou. No, jsme jako varovali včas, že to nebude. Pauza. Přesně. No, jedinej, který pozná, že byl konec už. A upozornil nás na to. Aby jsme to taky věděli. Co tam je na cibuli? Podle mě není žádný konec ještě. Já bych ještě jenom, protože jako to je všechno natajmovaný. No ne. No to je natajmovaný, to je jaký konec? Jo tohle, takhle. Žádný konec. Tehdy to datum, když se pokládal tenhle ten jako nákladný kámen, tak to muselo být. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a zpátky, že? 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 0 ještě. 0, tehdy už. No. A protože jakoby to byla, všechno byla magie, že? To bylo jako snění, jako o tom, o těch číslech. Jenže to se nevěděl. To se tenkrát nevěděl, ale to se přišlo až později. Že to bylo tohle, co to říkáš? Protože on se narodil jako čtvrtý a přitom byl první. Rozumíš to? To tak bylo. Tehdy se s tím nikdo nepál. No, on totiž, on chtěl být vždycky čtvrtý. Ale furt byl první. To byla furt bramborová medaile, furt bramborová. On byl vždycky bramborový. Vždycky pod stupněma zůstal, Karel. Je, on už to tak nesnášel být furt první. Tak no, potom chtěl být čtvrtý. Vždycky hledal ty tři, kdy by ho jako přeběhli. A to byli ty, že jo? No, tenhle ten. Cyril, Metoděj a Konstantin. Cyril, Metoděj a Konstantin. No, tam byly tyhle ty tři. Tyhle ty tři. A ty ho vždycky jako přeběhli a on byl čtvrtý. Potom už byl trošku jako slabší, byl trochu slabý ten na hlavu a on nevěděl, kde si založil univerzitu. Nevíš, kde jsem to založil? Kam jsem si to založil? Kam jsem si založil univerzitu? Kam já jsem si to založil, Ergot. A chodil po hradě, strašil ve věži, že si vyptával všechny manželek.
co to odehrávalo tam i zpátky. Šel tam. Čas šel tam, čas šel zpátky. To šlo být opravdu jako hodně intenzivní teda. A pak on tomu dal korunu. A ještě to železo a to vejce. Jo, to on takhle přesně. Takhle, no. A my jsme to jenom pak jako podbarvovali jako... My jsme tam přizvrdávali, to jsme nebyli žádný tam důležitý. Ne, my jsme se tak taky přizvrdávali. Kapela jako... A jako... Se samých ohroudí. Sidemeni, prostě sidemeni. No, nic jiného, jako nic jiného. A Karel... Ten vařil. Takhle se ukazuje po těch tisícech letech, jo. Se vlastně ukazuje těžký, je spíš jako nesnímat. Protože odpoutat se. No, protože oni jsou vlastně úplně všude. Ty frekvence. To je 91,9. 92,6. 90,31. No. Pak je Blaník, jo. Ale ten začne hrát, až bude nejhůř. Tak, no. Asi už je to nejhůř, protože hraje 24 hodin denně. No ne, ale ještě se neotevřel úplně. No ne. Furt hrajou takový ty konzervy. No. Ale až se otevře Blaník. Jak to teda? A začne tahle ta muzika zní. Ale na Blaníku, až uslyšíte tohle na Blaníku, tak si můžete být jistý, že je nejhůř. Je nejhůř. Denně. Vidíte ty blány? To je z těch planitých rytířů. Ty blány se odevřou. Takže se blána... Blány se odevřou, prosím. I blanka. Ta už je odevřená, oni občas se zavřou. Občas se zacpe blanka. Otevře se mrázovka. Naštěstí. Stará mrázovka se otevře. I tenhle strahováče. Takže my jsme vlastně dneska vás chtěli inspirovat, jako inspirovat. Prohlídce Prahy. Abyste si odladili ty postupní frekvence. Přesně tak. Takže všimli jste si, že... Odevzdejte to při těch procházkách. Odlaďte to. Šoupněte to do Vltavy. No, ona to odnese někam tam, kam to patří. Němci jsou němí. Přesně tak. Němci jsou němí. Němci. Mluví, ale jako by nic neřekne. Debrý das. Asi zda. Můžu bavit být tak foncu jako... Durchfür gegen ohne um. Já, Abr, nein. Mluví, ale neřekne nic. Ne, nerozumí slovo. A co naučí česky? Přesně tak. Jestli chce něco říct. Na. Něco kloudnýho. Jako Karel Čtvrtý. Tam se to Král německý, císař římský a český. A jak jsi mluvil česky? Šprechtil česky, hele, ten šprechtil česky jako Spartesu. Ten šprechtil česky ein, zwei, drei. Jo. To bylo durch und durch jako čeština. Tak to bylo. A on se pak učil latinu, jo? On se pak učil takovou latinu. Sekat latinu. Jo, takže v této době my jsme nějak začínali tehdy. Tentorie, Sumbas akordie. To on uměl perfektně, jo. Tak skvěle učil latinu. Že on dokonce složil z ní zkoušku. Že on byl s kamarádem s papežem, tak mám mu přimohořil očko. Ale to jsou takový trochu
tajný, ale to furt jsme v těch posmrtných. Tajný věc. No právě, to jsme furt v těch posmrtných. Odezdejte to. Tak, nechte to, od, a to Vltava odnese. Ještě se pro Blanko, pište do Blanky. Prostě. Do Blanky. Do krásná procházka. Nalaďte se na ty květy, jo. Nebo na květy se nalaďte, i na jiřiny. No, jo, no, no. Na macešky se nalaďte, na chryzantémy. No prostě na všechny tyhle ty květnatý jména. Na to živí, na to opravdický, co fakt neexistuje vůbec, jako jo. Přesně. A tam, to dojem, že to tady je, ono už teďka to tady není. Ty formy odevzdejte, nelpěte na těch tělech. Už. Myslete na tu čistou energii. Jděte do té vibrace. Která je bez formy, bez zápachu. Prostě to vykmitněte. Vykmitněte se. Vykmitněte se. Hned. A tak se František infiltroval na svůj vlastní pohřeb ještě dostatečně včas na to, aby jeho poselství bylo zachyceno. Aby všichni pozůstalí věděli, že se mají vykvětnout. A tak si koupili kruhy. A vykvětli se. Tak nádherným způsobem byli vykvětnuti, že František získal možnost, že už se nemusí ani narodit, pokud nebude chtít. Vyloženě, kdyby na tom vyloženě netrval, tak už mohl zůstat taky vykvětnutý. A dokonce tam přišla nabídka, že by celou jeho vibrační stopu tak, mohli ti tam úplně ti nejvyšší, že by jim normálně v klidu mohli prostě vykumovat, jako by tu František nikdy ani nebyl. A to použili termín, my to můžeme rozpustit, jestli chcete. František neřekl ani tak, ani tak. Každý příběh má každý otevřený a každý si konec už dohraje sám. Tady není nic definitivního. Odpověď, kdybyste nevěděli třeba, jo, najdete v Lobru. Vždycky, když ho vypijete, se podívejte do Lobru. A když půjdete k tomu Lobru, nezapomeňte si všimnout, že na bráně je napsáno Arbeit Mafrei. A v Lobru se tu rozvíjte všechno. A mám to řeknu, ani se nemusí to ptát. I jako s vysvětlivkama. I s tím, co si o tom máte myslet. A taky, co s tím máte dělat. Zlatý Logr. Taková svoboda se jen tak nevidí. To třeba na Plutu nemají. Jak řekl Vladimír Irič Lenon? Imagine. Což se do češtiny překládá jako svoboda je poznaná nutnost. Tak jako volně. Volný překlad. A ty jsi chtěl říct ještě jiný Lennonův citát, Vladimírův Iličů? Ano. Někdy se to také překládá jako učit se, čemuž ne každý hned úplně porozumí, neboť jsou lidé, kteří se domnívají, že by se měli učit. Ale oni se musí učit se. A to se musí učit. Tam jemný významový rozdíl, ale velmi důležitý v našem logru. A velmistři potom učí se.
dokud se není vyučené. A vzhledem k tomu, že se... vlastně ovládá úplně všechno v našem logru, tak musíme se učit se. A kdyby to někomu připadalo jako laciná tautologie, tak bych ho chtěl upozornit, že ještě neví, co je se. Kdyby se to někomu zdalo jako laciná tautologie, tak ať se zamyslí. Jak se to dělá? Jak se dělá to? Jak se, jak si dělá? Ale to už jsme prozradili mnoho. Takže jsme rádi, že na koncert naší kapely v snímání posmrtných frekvencí přišli pamětníci a já děkuju, tady jestli je přítomná autorka našeho dresu, který jediný už jsem uchoval já, měli jsme ho všichni jsme měli jako kroj, co tomu říkalo, kroj. Tenhle ten můj, když jsem začínal s tím snímáním, byl stejný, jako ten stejně homogenní. A vy vidíte, jako... A vymahačů byl úplně stejný. Sněhobílej. A je to prostě ta část pracuje, zub času, pot, jako slzy a bahno. No a proto asi teda zahájem asi tu poslední pecku, ne? A jo, takovou tu vyháděčku. A my dáme tu, jako vždycky se to hrálo na konci koncertu, když jako to nám nemohlo skončit a... Tak my jsme měli připravenou takovou tu, do kroku, jak se říkalo. Jakoby, prostě do kroku. Ups! Kupředu levá, kupředu levá, zpátky, ni krok, ni kazinte, tady může. Kupředu levá, kupředu levá, zpátky, ni krok, ni kazinte, ani teda ani nemůže. My lehci máme ocelové ptáky, dívej, maminko v šátku, a ti v slunce prádlo zase pěkně vysuší. Dísovaren a houby dětí nad pískem. Poslední bytva stála, ruku v ruce, nápory revoluce. Na krmoště zahráli. René, já a Rudolf. Barevní jsou šňůry aut. On tam stál a tvářil se jak nevinný. Chvilku se smál a pak mi. Thank you.
poslouchám jeho tichotu. Kolik je asi hodin, už vstávám 10 rodin. A dalších 10 ještě spí, nebo se právě probouzí, když voda odkapává, průsvíky přijde chává. Na výpajdě drnový, když šupí pod koli, tenesí mezi týmony, na moje bobu díjej. Pišo, pišo, a byl ty velký, ale já. Pišo, pišo, a byl ty velký, ale já. Pišo, pišo, a byl ty, ale já. Přijme Praha bubny. Mišo, Mišo. Ale... Bylo to, ne. Byl to tady hodně jako polopatický konec. To zase se jako ne... Nějak nemůžete ničím chlubit, že jste to poznali. Tam ten pán předtím poznal, že byl konec, pak znejistil a vrátil se. Tím to zmátl celý, že se pokračovalo. A takhle ten konec už poznal každý, že jo? To poznal, to jsi... No, to jsem to poznal. Já? Já jsem to taky poznal. To bylo přece jasné. To jsem poznal, jo, jenom on furt hrál. Ty jsi to nepoznal, ty jsi to nepoznal, že je konec. Proto bude platit, no. Prostě, bude platit. Ale takhle to bylo vždycky prostě, ten koncert jako gradoval a pak najednou se to tak jako nějak divně prostě rozplizlo. Já jsem říkal, že Ringa jsme neměli brát, jako. Furt jako, prej Ringo. Ringo si myslí, že si nandá Lenonky a že a jako... No. A že umí, že to je trilobí. Johne, vždycky jsem ti říkal, že tohle to fakt takhle nikam dál nevede. Imagine. Učit se. Imagine. A ostatní můžou třeba chrastit náramkama. Ať si oko chrastí náramkem. Ať se chrastí. Jasně. Hele, ty něco řekneš. Ještě jednou. Jsou šílení. To je šílení, ty faninky. Ať si chrastí. Říkal jsem chrastit náramkama, ale... Jste šílení, faninky. A jsou jako... Otevři si třetí oko. To bude prvé ono. Víš co, Pole, to si... Víš co dáme? A pojď. A tu dáme, a to uvidíš. A to si za rámec nedáš. To si nedáš za rámec. A jeden. Johne. A Joko. A jeden. Dáme, jo, tu dáme. To je vyhánička. To je pravá vyhánička. To je vyhánička. A jeden.
zastavit hlavě, co? Na náměstí úplně jednou zastavilo velký bílý fáro. Fáro, fáro, kdo komu je dneska velmi pěkné jde? Kdo komu prohrává si svůj druhý čepný háro? A zapálila žáro. A začali se zbíhat. Ještě Harrison, no. Z prioru, vyběhnu. George Harrison měl novou Jolanu a taky zahrál solo. Proč byly na jevišti tyhle ty dvě židličky? Pěkně děkujem, že jste přišli. Protože bez vás by se nám to hrálo divně. Tak děkujeme a někdy naschledanou lepších časů.